poslední přednáška se jmenuje Skandinávský sociální stát jako překonání kapitalismu a předešeho Elisit Rovnien, která je naší sestrovský organizace v Polsku pracovníčka demokracia a zároveň pochází původně z Norska, takže to je povolaný řečník. Takže tímto bych jí předal slovo. Martin said, I'm originally from Norway, and but I live partly in Poland, partly in Norway. I will just stop. So I think in this situation of deep crisis of the capitalist system, where people experience very harsh cuts, a very harsh offensive from the capitalist class on their rights and their living standards, helped by neoliberal politicians in the governments in many countries. I think people want to look for some alternative that can show a better way, and also often look for an alternative that can be kind of inside of capitalism, that there's a better way of organizing capitalism, that maybe if you just convince the capitalists and the governments to do it a better way, then we can actually manage to do that. And in that sense, Scandinavia or the Nordic countries are often used. Takže jak uvedl moderátor, tak pocházím z Norska, jsem částečně v Polsku, částečně v Norsku. A k samotnému tématu. Nyní před námi se odehrává hluboká krize kapitalistického systému, rozsáhlé škrty a další úsporné politiky, které představují jistou ofenzívu, kterou spoluprovádí kapitalistická třída s různými vládami. V této atmosféře řada lidí se snaží hledat nějaké alternativy, alternativní řešení. Jeden z těch směrů právě je hledání alternativ v rámci kapitalismu, stručně řečeno vlastně s tou koalicí vlád a kapitalistické třídy se nějakým způsobem dohodnout. Jako příklad právě této cesty se uvádí skandinávské státy nebo tzv. Skandinávský model. So I think in the beginning it's important to say that even if the Scandinavian or Nordic countries come out best in lots of statistics, it does not mean that they have avoided the main features of the capitalist system, which is exploitation in the workplace and competition in the marketplace between units of capital and between states. Že hned na začátek je třeba říci, že přestože skandinávské státy mají některé výsledky velmi dobré osobové, tak ani oni se nedokážou vyhnout realitě vykořisťování a soutěže v rámci pracoviště rozdělování lidí na jednotlivé jednotky. So if we look at what the Scandinavian model or the Nordic model often is characterized with, what characteristics, it's a big public sector, often called a mixed economy or a social market economy. That's the first characteristic. The second characteristic is often small differences in income. The third is social security through a welfare state. The fourth is high level of trade union organization. And the fifth is what is, I think, mostly talked about in Scandinavia itself, maybe not so much outside, but it's that there's a three-party cooperation, you know, between employers, unions and the state, which is quite Takže když se podíváme na ten skandinávský model takzvaný, tak lze rozlišit nějakých pět základních charakteristik. První je
že je přítomný rozsáhlý veřejný sektor. Vlastně dá se mluvit právě o nějaké smíšené ekonomice nebo o sociálně tržním hospodářství. Za druhé jsou to nevelké rozdíly v příjmech. Za třetí jsou to určité sociální jistoty, které zajišťuje ten sociální stát nebo welfare. A za čtvrté je to značná organizovanost v odborech. A za páté, o tom se možná mluví trochu méně, tak je určitý, jsou určité korporativistické prvky v tom, že vlastně je to jistá korporace tří stran, odborů, státu a právě korporací s firem. So of course many of these things are absolutely things that we think we will defend in the big spending on welfare, for instance. It's better than the cuts we experience, etc. But I would like to kind of modify a little bit the picture of what's going on also in the Scandinavian countries. Toto jsou věci, za které budeme jistě také bojovat, které jsou důležité, řada z nich nepochybně jsou pozitivnější než právě úsporné politiky, než ten tlak na tzv. Austerity. Ale přesto bych tento obraz ráda trošku upravila, upřesnila. So, the first part, I think that there's like four aspects I will talk about that modify this picture. So the first point is that the difference between the Scandinavian countries on the one hand and the rest of the Western world or the more advanced countries is maybe smaller than we think. Tak rozdíl byste dal nějakých čtyř aspektů. První věc, kterou je třeba říci, je, že skandinávské země se vlastně neliší od zbytku západních zemí tak, jak by se nám mohlo zdát. So for instance, when it comes to spending on health, it's Holland, France and Germany spend more on health as a part of the GDP. Than the Nordic countries, and actually Norway, Iceland and Finland spend less than the average in the OECD. Tak první příklad byl vlastně výdaje, státní výdaje na zdravotnictví. Tam vlastně Nizozemí, Francie, Německo vydávají na zdravotního systému více peněz než skandinávské země. Dokonce Norsko, Island a Finsko investují do nebo dávají do zdravotního systému podprůměrné objemy peněz ve srovnání tedy ze států OECD. And the same picture we see when it comes to public spending overall, that actually many other European countries are in the same league as the Nordic countries. Podobně vlastně tomu je vůbec ve veřejných výdajích, kdy řada evropských států je na tom velmi podobně jako státy severské. So the second aspect I think we have to talk about, which is important, is the historical context of how the welfare states came about and how this the welfare state came about historically. Druhá jako téma, o kterém jsme se měli bavit, je nějaký historický kontext, jak vlastně se vyvinul ten skandinávský model. So this was a kind of same development in most of the advanced world after the Second World War especially, when there was an enormous expansion of the system. After the big destruction of the war, the system expanded and there was economic growth for a long, long period after the Second World War. This both kind of demanded actually an expansion also of the public sector because there was need for labor power, there was need for educated labor power and healthy labor power. And also there was room for reform and growth in welfare spending.
tak ten vývoj vlastně principálně podobný v řadě, nebo ve většině z rozvinutých států po druhé světové válce, vlastně po válce, byl silný trend nějaké expanzi systému, podpoře ekonomického růstu a tak dále. Ale vlastně celý ten vývoj potřeba i rekonstruovat a znovu posilovat ty poškozené státy a hospodářství, tak součástí toho byla potřeba právě toho výraznějšího, většího veřejného sektoru, kterou zase motivovala právě potřeba pracovní síly a vzdělané pracovní síly a tak dále. Další poznámka k tomuto je, že vlastně byl i zjemný vlastně prostor pro tu expanzi. And the other side to this was, of course, a strong trade union movement, working class movement. That was very clear that it did not want to go back to the 30s. It wanted some real change after the war, and because of the situation in the economy, they were also in a very strong position, yeah, because there was no real unemployment, for instance. The rulers knew that they had to give people reform, or else they might have gotten a revolution. Na druhé straně je třeba mít na paměti, že tehdy byly velice silné odpory a třeba to dáno tak vlastně také tím, že nezaměstnanost byla velice nízká a ta situace byla specifická. Odpory byly velice rozhodnější, vůbec pracující byly rozhodnější. Bylo jasné, že nikdo se nechce vracet k podmínkám, které panovaly ve 30. letech. Bylo zde očekávání nějaké výraznější změny. A ty vládci Valoncí třída toto věděla a věděla, že je lepší vlastně poslechnout toto volání po změnách a reformách, aby se vyhnula riziku například revoluce. So so the third aspect that I would just say a little bit about is that fact that these countries do well in the league table of capitalist countries does not mean that there are not also big class differences in these countries, and it does not mean that the capitalists in these countries don't have the power and that they don't influence the policies of the governments in these countries. Třetí aspekt je vlastně to, že samozřejmě fakt, že tyto země si mají dobré výsledky v nějakých tabulkách nejvýkonnějších kapitalistických států, tak to ještě neznamená, že uvnitř těchto zemí nejsou velké třídní rozdíly. A neznamená to, že by kapitalisté ve skandinávských státech neměli výrazný vliv na politické rozhodování. So, for instance, in the book, the spirit level, I don't know, you have it probably in Czech as well, or no. But it's about how societies that are more egalitarian have better, you know, health, less crime, better mental health as well, a better life basically when there's equality between people in a society. And that is true, but even the best societies in this book still have deep class divisions. So I can just mention one example when it comes to health, that for instance in Oslo, the capital of Norway, between the east part of Oslo, which is the working class poorer area, and the west part of Oslo, there is a difference in life expectancy of about 10-12 years. So that's the equal Scandinavia. Takže jako příklad si můžeme vzít knihu The Spirit Level, kde vlastně ten argument zní, že čím více jsou země rovnostářské, tak tím vlastně nižší je kriminalita, tím lepší je vlastně duševní zdraví jejich obyvatel a tak dále. A dejme tomu, že toto je pravda, ale i nejlepší země, které v této knize jsou uváděny, tak mají uvnitř sebe
výrazné třídní rozdíly. A pokud jdou příklady právě ze Skandinávie tedy, tak třeba ve zdravotnictví si můžeme říct si příklad města Oslo, kde na východě Osla a na západě je vlastně rozdíl v očekávané délce života až 10 až 12 let. So the fourth aspect I just wanted to talk about is now the crisis that we now see, yes? And I would like to state that the Scandinavian model doesn't mean that we have a capitalism without crisis. Of course, it's important to say that the neoliberal way of trying to solve the crisis actually only worsens the crisis, yes? Even the now the IMF has almost admitted in Greece that the cuts were so deep that they actually worsened the situation. But at the same time, the Keynesian way of trying to solve the crisis doesn't actually get a capitalism without crisis. Takže další téma je krize. Skandinávský model samozřejmě neznamená, že není kapitalismem bez krizí, nepodařilo se vytvořit takový systém. Samozřejmě, že můžeme si připomenout, že tedy neoliberální cesta z krize není úspěšná, situace jenom zhoršuje, krize zhoršuje. Ale tam je důležité si říct také to, že ony tzv. Keynesianské recepty, jak se prodat s krizí, také vlastně nevedou k tomu, aby se dalo postavit nějaký kapitalismus bez krizí. So what we see is an offensive from the capitalist class, also in all the Nordic countries, when it comes to the way of solving this crisis, the way of solving it by putting all the burden on workers and the poor of the societies. Of course, this is happening in different speed and with different force in the different countries. So I will maybe talk a little bit about Sweden, which is maybe the worst example. To, co se odehrává vlastně teď, je v řadě zemí je určitá ta ofenzíva kapitalistických ze třídy. Právě ale dává se také tedy v severských státech. Je to prosazování určitého toho neoliberálního řešení krize, kdy se největší váha, největší vlastně tíha té krize převádí na pracující a na chudé. Samozřejmě to vidíme v různé míře, v různých státech. Nyní bych promluvil o Švédsku, kde je to asi ta situace asi nejhorší. So in a way it's it's easy to say that the reason why in Sweden it's quite bad things going on is because they have a right-wing government. They've had a right-wing government for 7 years. And you can say that they have, in a sense, gone away from the Scandinavian model. But it's important to see that the roots of it lies in the crisis and in the offensive of the capitalist class and their politicians. I don't know. Everybody saw the riots in Husby in Stockholm, where there were youth rioting after a racist murder by the police, and it was a reaction to racism, but it was also a reaction to the social situation of people in especially that area, but also in Sweden generally. Takže pokud je o Švédsko, tak je bylo by snadné říci, že nějaké změny tam probíhají, protože
sedm let tam je pravicová vláda, a která samozřejmě tady od toho skandinávského modelu svým způsobem opouští. Ale ten problém není takto, pouze takto vysvětlitelný. Ten kořen je právě v krizi a v té neoliberální ofenzivě. Nedávno jste jistě i právě také slyšeli o velkých bouřích ve Stockholmu, které následovaly po rasistické vraždě, které se dopustili policisté. Byla to reakce jednak na rasismus, jednak na společenské silné sociální rozdíly. Yeah, so one of the things the Swedish government has done is to privatize a lot. They privatized a lot in the sector of care for elderly people and in the sector of education. I can mention the education especially maybe. So it's now 47% of the high schools in Sweden are private, and 15% of the school from first to seventh grade or something, no, ninth grade, ninth, yeah, 15%, which means that the resources has moved from the areas, the poorer areas to the richer areas, so that in this place, Husby, for instance, only 29% of the pupils go from primary education to secondary education. Only 29% come into even secondary school. At the same time, unemployment is very, very high among youth. It's like about 40% in those areas in the big cities. Takže zásadní věc, kterou vláda dělá, je, že se snaží rozsáhle privatizovat. Privatizace se týká péče, prostě sektoru, kde se jedná o nějakou právě péči, a například také vzdělávacího systému. Promluvím více právě o tom vzdělávání. A tam v současnosti je okolo 47% vysokých škol, nejvyšších škol je soukromých, a 15% základních škol, nebo základních škol je tak i rovněž soukromých. A i na tomto právě vidíme, že ty stroje se přesunuly z tedy těch chudších částí do těch bohatších. Právě v těch okrajových čtvrtích Stockholmu třeba je situace, že jen asi 29% dětí, žáků, se jim podaří dostat se z úrovně základní do vlastně na vyšší stupeň, to něčeho asi čemu bychom říkali druhý stupeň, protože rozumím. Zároveň probíhá to, že nezaměstnanost je okolo 40% mezi mladými. Yeah, so that's one example. The other example is that the government has introduced a reform that means that it's much, much more expensive to insure yourself against unemployment, kind of. And this insurance is through the unions, and because it's so now much, much more expensive, lots of people have left the unions because they can't afford to pay this insurance thing. And it has meant that only a third of the unemployed now have the right to get unemployment benefit when they lose their job. Další věc, kterou vláda udělala, je, že vlastně reformovala systém podpory nezaměstnanosti, kdy je nyní stále dražší se pojistit proti nezaměstnanosti, a toto vlastně se provádí přes členství v odborech, jenomže právě proto, že ty platby jsou velké, tak mnoho lidí odbory z tohoto důvodu opustilo a dnes vlastně je situace taková, že jen asi třetina nezaměstnaných má právo na podporu. This is just a little bit about Sweden, and then we can say, well, all right, they have a
center-right governments. In the other countries, there are or some of the others have social democratic governments. For instance, in Denmark, whereas people had very high hopes for the social democratic government in Denmark, took over after a long period of right-wing government, there is now a huge disappointment and even anger against the government. On May Day, trade unionists and people out on May Day demonstrations turned their backs on the prime minister and on other politicians from the social democratic government and party in disgust against their politics. And one of the things that the Danish government has done is they went to a lockout against the teachers to force the teachers to work longer hours. And they have also made serious cuts in the rights of unemployed people to get benefits. Dalo by se říci, že očekat, že tak tady to byla ta pravicová vláda, jak se nemůžeme tolik divit, a jinde jsou sociálně demokratické vlády, tak to asi bude výrazně lepší. To tak úplně není. Příkladem je Dánsko, kde vlastně po řadě let byla velká naděje, protože po řadě let se podařilo vlastně zbavit se pravicové vlády a získat vládu sociálně demokratickou. Ta ale velice zklamala očekávání. Nedávno na 1. máje vlastně při veřejném setkání, veřejné akci, se právě představitelé odborů a dalších hnutí obrátili zády k sociálně-demokratickým představitelům a k premiérovi. Důvodů je řada, dá se zmínit třeba kroky vlády, k příkladu nutili učitelé, aby pracovali více hodin a zpřísňovali také podmínky vyplácení podpory na zaměstnanosti. Yeah. So all right. So now a little bit about Norway, because Norway is in a very special situation because it has quite big oil resources and quite a small population. So and actually the GDP per head in Norway is about 86% higher than the average in the European Union. So it's you just have to expect that the Norwegian state can afford to pay a bit more welfare than in other places. And the crisis hasn't hit Norway as hard yet, although we can already see that some industry has problems because they're exporting to Europe, to other countries where there is a crisis, and there have been some closures of factories, etc. But what is interesting is the general direction that it's going also in Norway. What is happening is that the differences in income between differences between rich and poor are increasing. Also in this rich country doing relatively well in the situation. So that just kind of shows the priority of the system. Actually the number of billionaires in Norway between 2004 and 2012 trebled only in that short period, in 8 years, three times as many billionaires. At the same time though, the number of poor people, if you define of course, like Maya said earlier, it's relative poverty, it's not absolute poverty, but the relative poverty has increased from the 80s to 2005, it increased from 8% to 11.4%. That's the amount of people that earn less than 60% of the median income. So that's the European Union kind of way of defining it. So that's increased. Tak nyní se můžeme podívat například na Norska. Norsko je ve trošku specifické situaci, protože má ropu, má výrazné přírodní zdroje a zároveň vlastně poměrně malou populaci, nevelké množství obyvatel. Takže
I proto, když samozřejmě z řady dalších důvodů, HDP na hlavu v Norsku je velmi vysoké, o 83% vyšší, než je průměr Evropské unie. I proto samozřejmě si může dovolit více věnovat na sociální síť, sociální systém. Další věc je, že do Norska ještě nedorazila v krize v takové míře jako do jiných států, i když nějaké její prvky už také vidíme, nějaké signály vycházející z toho, že samozřejmě Norsko obchoduje se státy, které v krizi jsou a tak dále. Už vidíme, že se uzavírají nějaké závody. Nicméně důležitější je podívat se na nějaký směr, který třeba ještě není tak prominentní, ale je vidět před námi. A to jsou rostoucí rozdíly v příjmech. Na tom vlastně vidíme nějaké nastavení priorit toho systému. Mezi lety 2004 a 2012 zpronásobil počet miliardářů v Norsku. Naopak počet chudých, ačkoliv samozřejmě už tady o tom byla řeč, jedná se o chudobu relativní, nikoli absolutní, tak definuje se vlastně tím, že daný občan vydělává méně než 60% průměrné mzdy, tak mezi 80. lety a rokem 2008 vzrostl počet relativně chudých v Norsku z 8% na 11,4%. And the part of the total product that goes to the labor side of the, not to capital, has been falling since the 80s. I don't have to give the figures, maybe it's too many figures. Okay, so the government politics also, the government in Norway is a center-left government, a coalition government. It's in many instances, it's also trying to liberalize the government, the public sector, for instance, when it comes to the health sector. They have introduced a reform that makes hospitals more into kind of firms that should follow the economic rules that are followed in other kinds of companies. More weight on profitability kind of in the health sector, which has led to lots of problems. There are long queues to wait to come to hospital. There have been attacks on the pension system. Already in the 90s, pensioners lost 20,000-30,000 kroner a year, which is I can't figure that out just now. But there's a new reform now that kind of punishes people that have hard work that have to retire early, because you get less pension if you retire early compared to if you can work longer. So there are things like that going on. Also harder demands on the unemployed to have the right to get unemployment benefits have been introduced. Even a left-wing government in a society where there is growth and big oil resources, even such a government is under pressure from the capitalist class to introduce a tax on public spending in different spheres. So I don't know how much time I have. What I would like to say in maybe conclusion, more or less. I think it's important to say that the capitalist system has a logic that it falls into crisis because of contradictions inside the system. And the capitalist class will try to push the burden of the crisis over to the working class. So
Of course, there are many features of the Scandinavian Nordic countries that we have to defend. We have to defend the welfare spending that is spent now against cuts. We have to defend the public sector against privatization. We have to defend and work for a high level of unionization that is these countries have. I can mention that. In most of the Nordic countries, it's actually over 60% of the workforce is in unions. In Norway, it's only about 50%, but still it's a high level. And of course, in the process of defending against cuts and against attacks on living standards from the capitalist class, this unionization is key, that there are lots of people in unions. But at the same time, we have to say that the three-party cooperation that historically came about in Scandinavia can also become a break on this struggle. Okay. Takže trošku se vrátíme, že v Polsku v 70. letech, tedy od 80. let, stabilně klesá vůbec množství peněz, které se dostává na tu stranu, řekněme, práce. Vláda v Polsku je teda středolevá, řekli jsme, také se pokouší o určité liberalizační postupy ve veřejném sektoru. Příkladem budíž zdravotnictví, kde existuje tlak na to, aby bylo co nejvýnosnější, nejefektivnější, jednolovovalo se vlastně jako firma, jako firmy, ty nemocnice a další zařízení, což přináší jednu potíží dlouhých front a tak dále. Jsou i liberalizační snahy v oblasti penzijního systému, který byl reformován a vlastně znevýhodňuje pracující, kteří mají velmi těžké a zdravotně náročné práce a volí tedy dřívější odchod do důchodu. Výrazně se snižuje jim penze. Také se zvyšují a stěžují se požadavky, právě jsou stále přísnější požadavky na žadatele o podporu nezaměstnanosti. Takže na tomto vidíme, že i vláda, o které by se dalo říci, že je levicová, a která vládne ve společnosti, která má velké zdroje, je v růstu, je úspěšná a tak dále, tak i taková vláda je pod velmi silným tlakem kapitalistické třídy, aby právě prováděla ony privatizační a liberalizační reformy. Co si z tohoto všeho vzít? Tak především je třeba pamatovat na to, že logikou kapitalistickou části logiky kapitalistického systému je, že upadá do krizí kvůli vlastním vnitřním rozporům. A v situaci krizí jejich váhu vlastně svrhává na pracující třídu. A co tedy je třeba dělat? Ano, je třeba dělat několik věcí, samozřejmě bránit ten sociální systém, tu síť a bránit se škrtům, bránit ten veřejný sektor, a aby nepodléhal rozsáhlým privatizacím a bránit a posilovat aktivitu účast v odborech. Stále v skandinávských státech velká účast v odborech je více než 60% pracujících je celku jakoby je v odborech, v některých státech méně, ale pořád je to dost, ale tato věc je totiž zásadní právě pro tu obranu sociálního systému a veřejného sektoru. Zároveň si ale právě musíme uvědomit, že ta jistá korporace toho státu odborů a firem, tak, která vznikla v tom skandinávském modelu, tak ta může představovat také brzdu pro nějaké pozitivní změny a aktivizaci. When the three-party cooperation was installed in the 1930s, it was actually the unions got a kind of space in the system, but at the same time the unions had to accept that the capitalists had the right to steer the firms and the companies,
and the right to strike was very limited. So that's what is also part of the Scandinavian model, is actually a very limited right to strike. And when we will see probably harsher attacks on both the unions and on the welfare state in all the Nordic countries, it's very necessary that the unions, the working class, is able to go outside of this framework and break with the institutionalized cooperation. And this is where the test will be, actually, if people will be able to hit back on the attacks in Scandinavia as well as in other countries. And in that space, actually, Scandinavian workers have something to learn from workers further south in Europe, absolutely, like Greece, etc. So the conclusion is that actually there is no way around the task that we actually have to get rid of the power of the capitalist class. We have to get rid of the exploitation that takes place in the workplace, and we have to get rid of the competition for profits that drives the whole system. And this is necessary all over the world. Thank you. Tak děkuji Alizi, thank you Alizi. Já ještě rychle ten závěr, jak bych řekl. Takže ještě k té korporaci, tomu korporativnímu modelu třístrannému, tak ten vznikal v 30. letech. Bylo to právě rozporné, protože odbory na jednu stranu dostaly nějaké místo, nějakou možnost do těch témat mluvit, ale zároveň bylo tehdy jasně dáno, že kapitalisté budou mít rukou umyslené kormidlo, oni budou vlastně určovat nejvíce tedy ten vývoj. A i tehdy se právě ustavilo například velmi omezené právo na stávku. Ne všechno z toho to trvá, ale třeba právě ty velmi přísné podmínky pro možnost stávkovat, to ve Skandinávii je dosud. Budou následovat určitě další útoky na odbory, bude růst tlak na ně, a právě proto je třeba si, aby odbory byly připravené, když to bude nutné překročit rámec právě tohoto korporativního modelu, a bude to jistý test, jestli jsou schopni se vlastně odhodlat a bránit se radikálněji než v tomto prostoru. Má obecnější závěr, přes všechno vlastně nelze obejít ten problém, že bojovat třeba především s tím kapitalistickým systémem, jakožto systémem, který je postavený na vykořisťování a převádět lidí na výrobní jednotky, které spolu soutěží a na soutěži v zájmu zisku. Tak jo, tak to je to krátké. Děkuji, Kamilu Hondrovi.